Moje dcera Anička bude rozbalovat. A teď pozor. Super tichý, nejtišší vysavač na světě. Prej. A jmenuje se Electrolux. Že, Vildo? No? Budeš tam taky, budeš na YouTube. No? Pojďme. Náš britský kocour William bude na YouTube. Tak pojď, Ani. Rozbaluj to. Co to je? Trubka. Trubka, no. No. Nějaká super mega. Tyvole, to je pěkně masivní. Mějte se na to. A je macek, teleskopicky. No jo. Super hadice. Jedna z věcí, proč vlastně je tak tichý, by měl být způsob, jakým udělali hadici. Takže samozřejmě vzduch, který proudí čímkoliv, vydával nějaký určitý hluk, určitý zvuk. A tato hadice by měla být nějak speciálně upravená. Já zatím teda nevidím v tom žádný rozdíl oproti jiným hadicím, které jsem viděl u vysavačů, ale uvidíme, necháme se překvapit. Pojďme na to, Ani, pojď na to. No, uvidíme. Tak, co to máme? Jeden díl. Ukážu, ti pomůžu. Co s tím pářeš? A šup. No, ukáž to ze sporu. No, to tady, klasika, no. Kolečka, takové gumové, ano, gumové, nemělo být takový rachot. No, klasické přepínání na koberec a na jinou podlahu. No, tady vystoupí ty štětiny. OK, jdeme dál. Silence a technology, wow. To bude bomba. Prej to testovali a někde tady u nás v republice, jak dělali testy, jakoby vysavačů a chtěli utestovat tenhle vysavač skrz právě ten hluk. A manželka jednoho vědátora, který to testoval, řekla, že ten vysavač je asi pokažený. Protože nic neslyšela. Tak uvidíme. Pojďme. Co to je? No, to něco dalšího, ale to nás teďka nezajímá. Další prostě nástavec, to je asi na jiný druh podlahy, to bude možná na koberec. Co tam dále mám? No, pojďme. Vysavač. Pitání, jo. Zvládneš to? Jo. No, tak tam máš ucho. Tak. Pojďme. Co to je? Jak to je? No, musíme to roztrhat. Asi s tím nebudeme parat. Tak, kolečko. Ano. Je důležité, aby bylo gumové. Je gumové. To znamená, že nedělá takový rachot. Podlaze. No, jinak tento vysavač máme, teda vidíte, v bílé barvě. Krásný macek, no jo. No, tady bude asi nějaký filtr. Ano, ne, tady není filtr, tady je sáček. Klasika. Tady bude ještě asi nějaký super filtr, no. Přesně tak, tady je super filtr. No, teď mě nic nevidím. No, nějaký molí pěna. Molitanová pěna.
No, to taky odlučňuje. Tak, pojďme, to zaděláme. Tak, cvak. Počkej. Tak, no to je klasika. Vše vysavačů stejně. No, hej, ekologická třída. A dívejte se, tu je to napsané, to důležité. Má to mít... Nevím, proč to nepřibližuje, nezaostruje. 58 decibelů. Jsem teda strašně zdravý. 58 decibelů je fakt hodně. Málo. Hodně málo. Tak pojďme dál. Tady máme. Tak nasadíme to. Pojďme, jdeme to spustit. Už jsme to slyšeli. Jestli něco uslyšíme teda. Tady je co? Hamadlo. Ty blaho, pěkné. Pěkný macek. Jo, další nějaký nástavec. To je jo, to je na chlupy. Zvířecí chlupy. Kumové kolečka. Nasadíme a na zvířecí chlupy, no. Uvidíme. Tady něco je... Dobrý, ptákoviny. Hele, pojďme, chceme, nebudeme to prodlužovat. Co nás zajímá, je hlavně nás zajímá... jestli to uslyšíme. Ukaz je nulu. A tady si přidáváme asi... Nic to nedělá. Plus minus, ale... Nic to zatím nedělá. Musíme tam sedět tu hadici asi. Aha. Tady se vlastně zapíná. 3. 4, 5, 6. 5 je nejvíc. No něco slyším, ale... Uvidíme, ještě tam nasadíme tu ubicí. V té teda slyšet hodně málo. Normálně se bavíme. Kdybyste slyšet mě, aj... A to mám na pětku. Vyhodo, tebe taky zajímá, že? Nový vysavač, vidíš? Hele, dáme to na pětku. Tak. A teď uděláme důležitou věc. Chyto! No, chytli jsme tam sáček. Tak, to jsem to musel vypnout. Nasadit to tam? Ne, musíme to tu dlouhou nasadit. Nebo na, vem to, natačí mě. Já to nasadím. Vypadá jak pistole, že? Zvláštní. Tady ne. Pojďme tady. Tak. Ty bláho. Jo, vidíte to, jestli to v tom točí ještě. Super. Vidíte to, jo? Paráda. Aha, tady je pojezdovej. Buď v sobě, nebo... Ty bláho, to je super, jede se. Ještě jednou. Zajímavá to věc. Moment, ty nám něco hlásí. Musíme je poslouchat. Máme tady povodně. Tak Aneško, tak máme to sestavené, konečně se nám to podařilo. Vidíte to? Je to
Nejtěžší vysavač na světě v roce 2016, teď se 2017, ale testovaný byl 2016, Electrolux Ultra Silencer Zen. Zen znamená asi ticho. Že jo, protože Zen, buddhismus znamená klid. Klid. Tak uvidíme. Takže teď tam máme nulu. Aneško, zapni to. Já teda nevím, jestli něco slyšíte, já teda něco slyším. Nicméně neslyším nic z motoru. Jediné, co slyším, je vlastně vzduch, který proudí do tady nasávací hubice. A to je vysavač na pece. Ale motor jako takový nejde vůbec slyšet. Jako slyším vysavač samozřejmě. Nebo vysavač. Slyším jediné, co slyším, je tady zvuk vzduchu, který proudí tam nasávací hubici. Normálně mluvím. Uvidíme potom v tom videu, jak to bude slyšet. Nicméně toto je nejtišší vysavač na světě. Electrolux Ultra Silencer Zen. Zkusíme tam dát ještě. Tak, přátelé, mám to na jedničku, nejslabší výkon. Tak ten neslyším skoro vůbec nic. Vysavač ten vůbec nejde slyšet, ten jakoby nešel ani. A tady trošičku zvuku z té hubice, ale to je tak nepatrné, že nevím, jestli to vysává. No. No jo, něco tam je. No, tak uvidíme. Takže, mějte se. Náš testovací člověk, Aneška. A nejtěžší vysavač na světě.